Sara! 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 Sara!
sebe. Ano! Dobře, dobře, šel, víš jen to! Spodělnu, tak, na pospece, dobře. Posuň ještě! Pod! Pod!
Dobře. Ostatní to, Davide! Pojď! Pojďte zpátky, ale pojď!
Delus, Delus, pojď, tam se bade, pojď! Pojď, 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 yeah!
seba. Thank you.
Fanda, pojď. Výborně, pane, super. Odpořte ho. Blíže stoperu, blíže stoperu, je to dále pro pate.
Pojďte do plní!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
sebe. Sebo! Bravo, pospec! Pospec na hlavu k Sajdlovi! Thank you.
Takže co k tomu utkání říct? Ohodnotit. Řeknu, připravovali jsme se na těžkého soupeře, který si myslím, že v tabulce by... Do dneška jsem si myslel, že by měl v tabulce stoupat vzhůru. A zhodnotím utkání v poločase 5-0 a druhé poločas už se nemusel hrát. No. Nevím, co to mělo znamenat od soupeře, nevěděl, jestli má bránit, jestli má útočit. Prostě. Nevím, jestli tohle to je divizní, jestli tohle je divizní soupeř. To je lepší se tahat s tím Trutnovem, rvát se s ním, než tohle to. Všechno. Vše, děkuji. Takže dneska se to utkání hodnotí jako velmi dobrý, takže po minulém týdnu, kdy se nám herně nedařilo, tak jsme navázali na to utkání ještě z předminula s Braníkem a myslím si, že to, co chtěl mladší dorost, tak se staršímu povedlo, že jsme dali rychle první gól a od toho se odvíjelo celé utkání a myslím si, že od té doby jsme jasně dominovali a to vítězství si myslím, že odpovídá tomu průběhu 2-9 a samozřejmě určitě by to bylo lepší, kdyby to bylo zakulacený, ale to fotbalu patří, takže desátý gól nikdo nedal, aby něco zaplatil Lukasi jubilejní, ale tak to je, prostě říkám, utkání od toho prvního gólu, ty druhé minuty, od kolikátý, nevím přesně, jsme asi dominovali a ty tři body zasloužené zůstávají Bidžově a to prdel z kategorie. A budete se hrát na výsluní, jo? Takže na výsluní se určitě vyřívat nebudem, protože náš konkurent o čelo tabulky Bohemian si hrál 11-1 s Pragou, kam příští den zajíždíme, takže máme na svou motivaci postaráno, aby jsme se vrátili z Prahy s 6 bodama a závodili Bohemkou, co se týče U19, jsou to první místo a doufám, že v nejkratší době, že se tam probojujeme a budeme se tam trošku díl vyřejovat než Bohemka, takže klukům patří poděkování za dnešek určitě a ať si to užijou dneska, bude dali zase ten výkon, na který jsme byli zvykli, nebo na který jsme si zvykli s tím Raníkem, a takže, ale určitě budeme na to apelovat na ten příští den, že ke každému soupeři s pokorou a takže uvidíme, co příští den přinese v Praze a doufám, že se budeme vracet s veselou a tu vítěznou sérii podržíme co nejdýl. Kontrolní otázka. Trénovali jste nějaké standardky, protože dva góly je přes kopírák? Určitě včera jsme netrénovali, protože kluci byli nějaký omluvený, takže nás bylo nějakých 11 lidí, dva gólmani, takže on to moc natrénovat nejde, ale určitě jsem rád za to, že konečně po tom rohu aspoň někdo se tam vyšponuje nahoru a tou hlavou gola dá, že jo, takže určitě ty standardky, určitě na nich ještě víc zapracujeme, samozřejmě v co největším počtu hráčů, že jo, tak před těma pátečníma a předzápasovýma tréninkama, tak určitě věřím tomu, že to nějaký ty svoje ovoce přinese a ono se to odrazí i potom v tom mistrovském utkání, takže to je asi z mý strany všechno, Pepo. Ještě díky. Něco? Stačí. Prima víkend, čau. No, tak takovýhle zápas se určitě komentuje hezky, jo, bylo od začátku, od první minuty jsme si šli pro vítězství, kluci museli začít zodpovědně, to je jako v každém zápase, ale po prvních dvou gólech bylo vidět, že prostě nebude asi co řešit, nebo drželi jsme to, neudělali jsme žádný triviální chyby, v podstatě jsme toho soupeře k ničemu nepustili a to brankový skóre určitě mohlo být ještě vyšší, ale buďme rádi za to, protože takový zápas se nám moc často nestává a klukům patří poděkování, já bych to víc neodmazával. Ale určitě každý jde do toho víkendu s dobrým pocitem a za týden se uvidí, co nás čeká. Děkuju všem. Tak, týden jsi měl náročný, jak jsem slyšel v Esterreichu, měli jste sportovní týden, jo, vrátil se zdy, prosím tě, takže psychicky, fyzicky náročný asi, ale stejně jsi odevzdal to, co jsi měl asi nejlepší zase fyzicky. Že bys poradil chlapcům, jak mají, co ty vůbec děláš pro ten svůj fyzický fond, že trénuješ, ale i další, co děláš ve volných chvílích, třeba s tatínkem. Tak samozřejmě víkend v Rakousku byl takovej volnější, a běžel jsem se od toho od fotbalu trošku odpočnu, což nejde taky dobře. No to jde, ne, to nebyl víkend, ale týden. Týden, no.
takže jsem si jako odpočnul, nabral jsem nějaký síly a dneska jsem to tady mohl odevzdat. Tak jsem byl rád, že jsme to takhle ozádli a fyzičkou prostě chodím běhat nějak. Něco málo pro to trošku víc, tak kolik kilometrů třeba neběháš mimo trénink? To se neříká. To se neříká, to je know-how jako. Tak si to řekni prosím tě aspoň mezi klukama, že proto musí udělat něco dalšího a nejenom chodit na tréninky. Teda předpokládám, že aspoň procentuálně chodí dost kluku na tréninky. Jo, to se musí každý uvědomit sám. Snad proto každý dělá maximum. Takže já ti poděkuji za to, že v Hořicích slíbil, že kluky naučíš vyklusávat. Jo. Jako dostihové koničci po závodech se musí vyklusat, jo, že jo, nesi sednou pod sprchu. Takže tohle na některý se podívej a můžeš ještě naučit běhat. Ještě ho naučí v té Americe, tak to tady předej v Čehuňsku. Takže dobrý, nebudu tě zdržovat. Prima víkend, tak se daří. Čau. Kluci, já bych teda chtěl nejdřív k aktuálnímu zápasu, který jsme odehráli. To znamená dorostenecký, jak mladší, tak starší dorost, si myslím, že solidní výkon, jak i od mladších. Myslím si, že i těžký zápasy, kdy se nedaří dát branka v prvních minutách, tak vás posune jenom nahoru a to, že se to podařilo někde v 60. 65. nevím přesně, tak to určitě pomáhá vašemu růstu. Co se týká staršího dorostu, tak upřímně řečeno před sezónou jsem určitě nebyl až takový optimista, že by ten výsledek nebo současný postavení v tabulce bylo takový. Samozřejmě máme za sebou prvních pár kol, takže až teprve závěr podzimu nám ukáže, ale tohle to si myslím, že je velmi dobrý. Vaše tréninková morálka, jak dorostu, tak samozřejmě přecházím do všech kategorií, žáci, přípravky a chlapy, tak si myslím, že funguje v našich podmínkách velmi dobře. Mám obrovskou radost z toho, že provázanost mezi jednotlivými kategoriemi mám teďka na mysli starší žáky, mladší dorost, starší dorost, chlapy, přípravka a mladší žáci, takže to funguje, že naplněnost všech kádrů je velmi dobrá a mám radost z toho, že i ta naplněnost nám dokazuje, že v té tréninkové morálce a v tréninkovém procesu jsme schopni konkurovat aspoň v našich soutěžích všem týmům a že se pohybujeme v těch vrchních patrech. Nedovolím si tvrdit, jak by to vypadalo, kdyby jsme byli v nějaké kategorii opatrovejš, jak by jsme se tam pohybovali, ale myslím si, že v našich podmínkách to je skvělá záležitost a fandím vám, potažmo nám všem, aby jsme pokračovali v tomhle trendu a já za sebe vám slibuju, že určitě se posnažíme o to, aby jsme vám dali ten nejlepší servis z naší strany. Vy nám to vraťte tím, že budete makat v tréninku stejně jako pracujete teď. Díky moc. Taky moc. Čau, ať se daří. Tak fanouši, byl s strujcem prvního gólu, kde se nebál, vybojoval s míč. Díky pressingu, a tak nám ohodnoť celý utkání, jak se ti hrálo, jak jsi tam fyzicky. Nějaké zranění, jaký bylo předtím, jestli všechno v pořádku, řekni nám něco o sobě. Tak trochu mě táhlo třeslo před zápasem, ale nějak jsem to rozběhal, takže dobrý. Jsem rád, že se nám povedlo dát takhle brzo góla. Říkali jsme, že na ně zkusíme vlítnout, povedlo se to, vybojoval jsem balón. Dali jsme toho prvního góla, pak jsem dával jednoho góla já. Na 2-0 a soupeř. Potom se odminul hat-trick, protože do kasy by se musela dát nějaká finanční odměna. Právě, takže. Takže z důvodu toho tam bylo víc hráčů, který tam mohli dát toho hat-tricka, ale bohužel asi budete muset udělat jiný ceník nebo něco s tím dělat. Takže zdraví zatím funguje? Zdraví funguje zatím v pořádku. Akorát výborně. Mám slabou fyzičku. Potřebuji nabrat, naběhat. A doporučil bych, aby se spojil se svým kapitánem, který když odcházel před rokem do Ameriky, tak běhal ne moc dobře. A tam díky tréninku atletickému podívej se, jak běhal, takže si můžeš rok zpátky podívat, jak běhal a jak běhá nyní, zrovna tak nyní, když hrál tamhle ještě za Olympii, jak hrál Sokolově, jak běhal, jak běhá teď, takže na tom se dá zapracovat a určitě ještě porosteš dál. Tak ti přeju, abys to dokázal. Pozdravím maminku a tatínka, že jsi to povedlo. Zatím, čau. Děkuji.